aby objasnil nejzvrátenější zločiny. Chci vědět, jak uvažuje, jestli je v tom nějaký klíč. Musí se vcítit do kože patologického vraha. Kdybychom si o tom povídali jenom my dva. Já ho chci jenom nechat, aby mluvil. Uvidíme, kam nás to dovede. Po také noci nikto nechce zůstat sám. Kolik ženské si takhle sehnal? Metoda Markovič, Hoyer. Nová časť každý piatok iba na Vojo.